Jak se zbavit napětí ve vztahu? Tahle otázka za mnou přišla před několika málo dny a je to otázka tak univerzální, že si zaslouží odpověď. Přišla mi bez jakéhokoliv dalšího kontextu, ale on není zas tolik důležitý. Myslím si, že napětí ve vztahu nebo ve vztazích, ať už jsou to vztahy partnerské nebo další, tak známe všichni. A ať už to napětí má jakoukoliv podobu, může to být konflikty, hádky, křičení, a nebo naopak hrobové ticho, nemluvení spolu, tak s tím napětím se dá zacházet mnoha různými způsoby. A já bych vám chtěla dát 3 tipy, které vám s napětím ve vztahu můžou zásadním způsobem pomoct. Ten první typ je komunikace. A je to komunikace, která není ani tak založená na tom, abychom druhému vysvětlili, jak věci správně jsou, ale na naslouchání. Protože my velmi často při komunikaci klademe velký důraz na to, aby druhá strana pochopila, co my jí chceme sdělit. A v podstatě, aby ta druhá strana pochopila, že jsme to my, kdo má pravdu. A zapomínáme přitom naslouchat nebo vcítit se do toho druhého. Takže změna fokusu v naší společné komunikaci a to, že si dovolíme co nejhlubším, nejlepším možným způsobem tu druhou stranu slyšet, může být opravdu klíčové. A to neznamená, že hned musíme souhlasit. Slyšet toho druhého neznamená, že máme stejný názor, ale stejně to vytvoří úplně jiné klima mezi námi, když se druhá strana cítí vyslyšena, anebo my, když se cítíme vyslyšení a pochopení, i když má ten druhý jinou svoji pravdu. Ale to, že nás slyší a chápe, vytváří ohromný rozdíl v tom našem vzájemném vyladění. A pak je tam druhý pilíř, a to jsou emoce. Ne vždycky dokážeme s emocemi zacházet tak, aby nám to dobře sloužilo. Někdy v sobě dusíme, jindy je vyjadřujeme způsobem, který je velmi destruktivní a velmi často ohledně emocí dochází také k nepochopení. Moje doporučení k tomu je, abyste se emocí nebáli. Naše pocity jsou velmi důležité, je důležité je cítit, je důležité je i projevit. Ovšem je otázka, jakým způsobem to děláme. A tady je poměrně klíč mít rád sám sebe nebo sama sebe, protože čím víc lásky a laskavosti dokážeme vytvořit k sobě, tím více jsme uvolnění kolem toho, co cítíme. Tím méně je napětí kolem našich vlastních pocitů, protože my potom ty svoje pocity nepotřebujeme nějakým způsobem dusit, transformovat, předělávat. A když jsme smutní, tak je vidět, že jsme smutní. Ale nemusíme z toho druhého hned obviňovat, nejdeme do té agrese, která někdy náš smutek překrývá, protože agresivita a vztek velmi často je určitou zástěrkou pro smutek, kterého si někdy ani sami nejsme vědomí. A proto jedno z mých doporučení, co se týká zacházení s pocity, je kultivujte lásku k sobě, kultivujte soucit, každý sám se sebou, protože to nám dává v sobě takové určité smíření, uvolnění a my pak dokážeme své pocity prožívat, vnímat, naslouchat jim, aniž bychom se snažili je nemít, aniž bychom svět obviňovali z toho, co cítíme a to zase vytváří úplně jinou dynamiku do vztahu. No a za třetí, je to za třetí, ale rozhodně to není poslední bod, je to intimita. Protože velmi často v našich partnerských vztazích máme napětí, když mezi námi neproudí ta energie tělesné lásky. A často je to i nevědomý proces, kdy my si říkáme, no tak milování, to je to poslední, na co mám chuť, je sex. Ale přitom i naše tělo se dokáže úžasným způsobem uvolnit a otevřít, když se milujeme s tím způsobem, když dokážeme skrz naše tělo nechat proudit lásku. A někdy to, že se na té tělesné úrovni uvolníme a propojíme jeden s druhým,
vydá za hodiny a hodiny nějakých vysvětlujících rozhovorů. Je to proto, že i naše těla spolu komunikují a když jim dovolíme, aby naše těla byla spolu v láskyplném kontaktu, tak velká řada těch konfliktů se najednou rozpouští. A ne, že by to byl všelék a ne, že by všechny naše potíže v partnerství zmizely ze světa, ale veliká část ano, protože to jsou takové ty problémy z ničeho, kdy se zkrátka jenom necítíme dobře ve své kůži, máme určité napětí v sobě, v těle, pořádně ani nevíme, odkud to jde. A když dovolíme našim tělům, aby se v lásce uvolnila a propojila, tak právě i tenhle druh napětí mizí. Takže jsou to tři oblasti, na které moc doporučuji se dívat. Komunikace, emoce a intimita, dotek, lásky, plný tělesný kontakt. A pokud k těmto třem oblastem chcete získat ještě další inspiraci a jít víc do hloubky, tak vám moc doporučuji, abyste šli na můj web denisapalečková.cz, kde hnedka na úvodní stránce najdete tři klíče ke vztahu. A když se o ně přihlásíte, tak vám pak na mail přijdou tři jednotlivá videa, každé v délce asi 20 nebo 30 minut, kde ke každé z těch oblastí vám dávám ještě tipy. To všechno je zdarma, takže to vyžaduje jenom vaši aktivitu, kdy se na mém webu přihlásíte, zadáte svůj mail a dostanete tyhle tři videjka den po dní do vaší e-mailové schránky a dozvíte se tak ještě další věci nad rámec toho, co jsem pojmenovala v tomhle krátkém videu, včetně cvičení, včetně praxe, včetně praktického návodu, jak k tomu můžete přistoupit. A já moc děkuju za ten dotaz, jak se zbavit napětí ve vztahu, protože v sobě skrývá velmi mnoho. Doufám, že pro vás tohle video bylo inspirující, budu ráda, když jej budete sdílet a těším se opět na viděnou.